Takže čau lidi, vítám vás u nové série FNAM. Je to Famnate hra, napodobení na FNAFka. A jo, takhle se můžu otočit. Může to... Já to musím držet? Cože? Žáchte srandu. Ok, tady můžu takhle dolů. Ok, takže asi 9 stupnění cesty. Jo, jestli se vám tohoto video bude líbit, nezapomněte dát like a odběr. Tato nová série bude, je jednička, dvojka, ale trojka není, takže si dám pak 4. Z toho bude hodně sérií. Nevím, jestli to bude zhrát, o tom jsem si nic nezjišťoval. Ani o tom těch, takže jako jinak jsem dal new game. Já jsem continue 1, tak jsem dal new game. Tak to jste neviděli. A tady asi se zatím nic neděje, no. Tak já vám to, ať se nenudíte, vám to dám a až jako se začne něco dít, no. Zatím furt něco dělá, už jsou 2 AM. Zatím to celé vypadá jako nuda. Ale doufám, no zatím furt něco, no. Okej, lidi, už zmizel první animatronek. Docela jako nějaká baletka. Nevím, co to je. Ale 3 AM. Jaký prase! Otoč se rychle. Co to bylo? Ok, žiju. Tak to dělá si tamhle toho vzadu prase. Ok, takže se mohu otočit asi, no. Co jsem... Ok, budu se na ní koukat na kamery. Jo. Kam zmizela? Ne, ona je za mnou. Já nevím, jak to mám dlouho držet. Nevím vůbec. Nevím, jak to mám dlouho držet. Jestli zmizela. A prase! Ok, žiju. Ok, no. Vypadá to zajímavě ta hra zatím. Zase se vybral dobře. No. Dobře, takže když budu v té chodbě, tak jsem se zjistil, že se na něj buď bojkáníčko. No prasa, dobrý, jsem ho dolákal. Tady vent, asi budu pozorovat jenom kameru 1, kameru 2, nevím, jestli je toho víc potřeba. Další zmizel. Je něco podobnou, není. 4M furt, no. 5M už, konečně. Ok, za mnou. Na kameru. No, tak chvíli udělám trošku epileptický záchvat. Jen ťap. Jsi to tak trošku lek, jako. Jsi v pohodě? Prasa! Sbírali jsme. Asi dáme ještě druhou noc. Jo, dáme ještě druhou noc. Ok.
Zajímavé. Okay. No, to tam bliká. Nějaký boný, nebo co to je? Oh. Oh. Dobře, můžeme jít do druhé noci. Takže jdem do druhé noci. Continue. Night 2. No. A to je opravdu extrémní. OK, no tak první noc, co jsem dal. Asi ho mutnu. A tady by se možná asi odehýbat už i další. Tak no. Myslím, že teďka se bude nudnej, takže vám to trošku skipnu. A 2 AM a zatím nic. Už se někdo pohnul. Dobře, zase tahle. Co kolikrát se napohne ještě někdo další. Prasa! Ok, tak už jsem pochopil, že se na ně nemám dívat. A prasa. Ok, no. No. Je furt za mnou, je to co stresuje. O ne. Vypadni. Ok, je zpátky. Musím koukat na tuhle kameru. Yes, dal jsem to. Ok, jak to? Dobře, radši. Ok. Dobře, pochopil jsem to správně. Tenhle se nedá bránit, takže na něj musím blikat. Dobře. No spíš držet. Ok, 4 Sorry, že se to tryhardím. Ok, dobrý. Kočko, nech to.
OK. Zase pořád železem. OK. Stačí? Tady už jsem automaticky, že jsme tady druhou noc. Na většinou stojí dlouho. OK. Oh no. Ježíš, a to mě zabilo? Takže tak pro toto video to bude konec. Doufám, že se vám video líbilo, dáme to ještě tak někdy příště. A pro toto video to bude konec. Takže s vámi už takže čau!